Takže čau lidi, tady Chili a já vás vítám u další reakce. Reakce jsem dělal celkem nedávno, takže už víte, jak to bude chodit, že jo, samozřejmě. Máme teda tady Jurský svět 3, druhý trailer. Doufám, že tam budou mít víc prostoru ti herci z Jurského parku. A jdeme na to. You had a baby, that's impossible. Hey, girl. You look just like your mother. I promise you, I am gonna get her back. Genetic power has now been unleashed. We made a terrible mistake. The doomsday clock might be about out of time. Gonna survive. What matters is what we do now. I could use your expertise. You coming or what? A baby raptor? I made a promise we would bring her home. You made a promise to a dinosaur? Yeah. Why? Everybody hold on to somebody. That can't be right. What is that? Biggest carnivore the world has ever seen. Run! See? Not so bad. OK, tak trailer je za náma. Podle mě to teda je dost hustý. Vypadá to, že tam bude hodně akce. Ti dinosauři vypadali hodně dobře. Připadalo mi, že v tom prvním traileru ten CGI byl trochu horší, ale tady mi to připadalo lepší. Bylo to fakt jako hustý, jde vidět, že tam bude fakt dost akce. Ten trailer se mi hodně líbil a těším se, až na to půjdu. Vypadá to dobře ten film. Těším se na něj. Takže tohle by bylo do tohle krátké reakce všechno. Doufám, že se vám líbila a zatím čus.